Co je to vlastně knoflík? Knoflík je životní styl prostě. První návštěvu knoflu. Já jsem první návštěva, jsme byli někdy určitě s Pekim a asi s dalšími lidmi, když jsme šli ze školy ještě někdy. Bylo to, ve váze bylo plno. A šli jsme sem a Popi říkal, že jeho sestra tady objevila nějakou novou hospodu a že jí zkusíme sem zajít, tak jsme sem zašli. Tam Evička, kamarádka, slavila narozeniny vlastně a já jsem o tom Popimu řekl, o tom místu. On mi pak tvrdil, že chodí do nějakého prýma podniku. No, tak jsem se tam ocitl po druhý, po třetí. Tak jo, mějte se tady. Já se stavíme čím z dovčí a domluvíme se, jo? Čau, Romane. Čau. Nazdar. Je zajímavé, že tam vlezou lidi, kteří jdou z kina nebo z nákupů. Řeknou si, hele, tadyhle je asi něco otevřeného. Pak se dole vyděsej, ale už se jim nechce po těch schodech zpátky nahoru. Si řeknou, no tak to zkusíme, hele, tamhle je místo. A pak zjistí, že to tam asi je docela přátelský. Že není proč se děsit prvního dojmu. Pupi narazil na tohle, všichni jsme prskali, že to stojí za hodno. Pro mě to bývala špinavá zahulená díra. Že tam nejsou okna, že to je dole v díře, že tam je furt zahuleno. No ale pak to tam začalo být dobrý. Ta hospoda prostě je taková sympatická, no. Už to je taková sympatická hospoda. Se tam nějak začalo chodit, jako, že to prostě je dobrá hospoda. Takový podnik, kde máš pocit, jako že za chvilinku začne koncert. Tam slejzají takový divně natěšený lidi a během toho večera zjistí, že není na co se vlastně těšit. Ale pak asi pozitivní nálada tam každým smíká, včetně obsluhujících. Tam se právě ta atmosféra toho prostě, že to je taková... Jako spousta lidí se tady navzájem zná, prostě jsou tady takový přátelský vztahy, prostě, že to je takový... Je to příjemný, když prostě přijdeš a někdo ti tam řekne čau a jsem rád, že jsi zase tady a dáš si pivo a takový jako že jako to nejdeš do cizí hospody, jo. Nepoznal jsem do té doby kromě baru Ještěrka zařízení, kde bych si tykal s obsluhou, kde by obsluha vypadala, že je ráda, že mě vidí, nejen jako zákazníka, ale že mi poví něco o svých problémech taky, zažaluje na kolegu. No tak, co si já teda pamatuju, tak Roman s Otou tady jsou od začátku, co jsem chodil. To jsou držáci, že jo, občas se tam někdo střídá, že jo, když nějaký vrchní není úplně dobrý, nebo se mu tam nelíbí, nebo... Když tady byl Tonda, ten odešel tu už taky nějaká rok, dva možná, jo. Místo Tondy právě tady byl Petr. Ten je s Richardem, ale Richard tady jak myslím, že nebyl. Když tady dělal Jindřich. No a to jsou hodní lidi, chybí mi Čočkin. Pravda, byla s ním větší legrace než s ostatními, a to ještě neznamenalo, že to byl špatný barman, podle mě. Mrzí mě, že odešel, ale tak je to už poměrně stálá parta a veselá. Ale jako určitě jako jsem tady nejlepší, tady je Roman s Otou prostě, no. Člověk je zná nejdíl, že jsou tady od začátku a je si vlastně nejvíc sranda prostě, no. To jsme tady tak jednou byli. Zeptali se nás, jestli nechceme jogurt. Jsme se divili jako jogurt, jako proč jogurt. Tam někdo dovez nějaký reklamní frutigo a prostě to tam nechal ležet, protože se mu s tím dál nechtělo tahat. No, tak jsme řekli, že si třeba jeden dáme. A Roman nám prostě každému přines jedno frutigo a velkou salátovou žíci na to. Tak a my jsme měli nějaký 4 piva v sobě a teď jsme žrali jogurt, že jo. Tak to byl jeden a Roman, tak ještě tady mám celý patíčko, tak to tam rozlámal. Pak už nám je nosili furt. Takže to byly 4 piva, 4 frutiga. Řeknu ti, 5krát frutigo, to je smrt. První dojem, že tam bylo hodně místa, jediná hospoda na Smíchově, kde bylo hodně místa, pak se to vysvětlovalo tím, že je tam hnusný pivo. První piješ na žízeň, pak 2 nějak přejdeš a pak už je to dobrý.
Stává se, že první je fakt vyloženě hnusný, ale pak už to je vždycky lepší. Jako v podstatě, podle mě to asi o zvyku, jo. Když toho tady piješ 5 let, tak jako... Pivo už mi tam chutná, musel jsem ustoupit. Pivo, no, tak mi chutná prostě. Uznám, jako někde občas mi chutná třeba víc. Ale jako není to důvod, abych sem nechodil, že jo. Podle mě jako není nic špatného, no. Mě tady chutná. Někde vodovolený jsem občas zkusil něco jiného, byl to úžasný zážitek a najednou si myslel, že mi po 3 kusech špatně. Trochu se mi to nestává. No tak prostě tím, že je to knoflík, že jo, tam v jiných hospodách člověk vzpomíná, tak je v knoflíku fajn. Pak už si připadám jako prase, říkám si, když už mám knofla, tak nemůžu chodit do hospod. Je velký problém jít vůbec po fotbal někam na jedno na Vinici. Tam umím tak 2 a pak už koukám, kdo první řekne, půjde se do knofla. Ne, tak prostě je to celkem většinou času příjemný místo, no, tak... Je fakt, že tady docela stáhnu dost času. Ono je to v podstatě místo schůzek, kde nemáme svoji klubovnu. Dlouho jsme hledali klubovnu, když jsme byli malí s klukama, po letech jsem ji našel. Sice nám tam lezou i cizí lidi a pouští landu, ale... Jukebox tady v podstatě je, já nevím, 2 roky, možná ještě méně. Buď tam hrajou nějaký vyloženě diskofilárny, který do toho knofla nepatří, nebo tam hraje landa. Dřív tady fungovalo to, že prostě vždycky potřebuji pustit nějaký CDčko a když člověk chtěl, tak třeba něco přinést a my mu to pustili. To bylo docela právě příjemný, že já to vlastně to přines, že jo. A já vím, že jsem tam chytal inspiraci, že jednou tam běželi nějak včelí medvíci a týden na to jsem je měl doma. A pak se to vedl jukebox a v podstatě jako ten za začátku jako nám to spíš vadilo prostě, jo, protože tam lidi pouštěli různý věci, což je třeba neposlouchá a je to, co třeba jako nemusí, jo, věc nějaký, já nevím, techna, lamby a podobné věci, jo. A jako v průběhu času jako stejně zvyknul, no, jako mě to nevadí, jo. Když něco chceš, můžeš to pustit, ale... Ale rozhodně bylo lepší, když hráli od baru teda. Proto se dávám tady není moc slyšet většinou. Klubový stůl, to je výdobytek Pekyho a spol, to jsem dřív vůbec neznal, mám pocit, že jsem se té cedule zadáno dokonce i trochu obával a sedávali jsme tam, kde bylo místo, kde to řvalo, sledovali jsme ty krásné nápisy na stěnách, přesně řečeno kreslený fóry, učili se je z paměti a že bychom se dali v koutě u tatíčka, to nás za stolik nenapadalo. Hezká věc s tím stolem prostě, že tady prostě tamhle tak na ty stěně prostě vysel ten obraz toho Masaryka, no. Pak jsme přišli a prasklo, bylo prasklý sklo. Prostě byl takhle roh uražený to sklo. Nějaký měsíc to tam vydrželo a pak zmizel. Od té doby tady už nebyl, no. A párkrát jsme to zkoušeli říkat, jako, kde je tatíček a proč jako nevisí tamhle, no, ale... Jeho škoda, no, krásně se tam sedělo, že jo. Ale prej tady ještě někde je jako schovaný, jo. Tady je masařík. Prasklej. Prasklej masařík. Zde prasklina. My ti ho pak dáme za sklí. Tak jo, tak já ho nesu.